Takže ahojky. Máme tady další motorečku hotovou. Je to M72 z roku 52. Originál Československá armáda. Jo, přejímací znaky armády. Tady to taky lepší zakryju. Jdete vidět. No. Tady v tom lese toho, že také různé ostiny, prasatka. Ta barva je, jak to říct, výrazně matnější, než co jsem dělal. Jo, možná tady jde trošku lépe vidět. No, tady prostě proti tomu slunku. Takže MK 1952 z roku 52, OK. Co tady? Je to pro klienta do Polska. On tu motorku sehnal, nevím jaký sehnal, když to je Československá armáda, jo, ale prostě nějaký sehnal. Byla hodně původní, chyběl tam akorát přední blatník a nějaké blbosti, vyfuky a já nevím co. Jo, takže byla hodně původní, jo, zadní blatník je původní, ten se opravil prostě a udělal. Spínačka na kulatý klíček, jo, jak je, má být, český originál, světlo, prostě tohle. Dynamo 6V, ty 45 W, nebo kolik to má, to krátké, jo. Tady vlastně to je látko, takzvaná cihla, jo, klaxon, ten bakelitový, jo. No prostě tak, jak to má být, to je. Je to hodně původní, hodně originál. No, jasné, že je bezkontaktní zapalování. No, počkej, musím posvítit. No, bezkontaktní zapalování, což je obrovské plus pro tu motorku. V relátku je vstyčené elektronické relé, karburátory Denny, které jsou perfektní, které nejsou žádné problémy. No. Je to z verze solo, takže pán to chtěl mít do rychla, jo, takže tam je desítka hruška, tam je převod, jo, takže to jede jako blázen. Jo, znovu podotýkám, že průměrná rychlost, optimální rychlost u těchto motorek je 60-70. S tímhle zadním převodem rychlým se to zvedne o 25 až 30 víc, takže když máte 70, když dobře počítám, takže optimálně je 100. Jo. No, ale síly to má dost, prostě na ten převod. Už se prodává tahle ta vidlička s tím šnekem, už se prodává na 10 převod a i na 9 převod, jo, takže vám potom neproměřuje tachometr. Jo, je tohle. Jako vždy prostě klasika, jo, prostě všechno udělat znovu, všechno udělat pořádně, jo. Motor, převodovka, diferák, přední vidlice, jo. Hrávky tam jsou nové, špice to jasné, bubny, ty byly ve špatném stavu, půl bubny, tak ty se dávaly nové, jo. Zadní zavěšení, respektive ty kluzáky, jo. Ty tyčky, to je taky všechno nové, přední vidlice je taky celá udělaná, prostě všechno, jo. Mám si to tak nějak přál v téhle verzi, prostě jak to vidíte, jo. Jo, stříbrné kolena, výfuky tlumiče černé, jo. Hlavně chtěl všude žlutý zinek, což je pro mě dost pracné. Všechno musím nechávat přezinkovávat, jo. Každý šroubeček, každou podložku prostě, takže to je o nervy. Elektrika bavlněná, jo. Káble taky, prostě fajfky mi k tomu dál, takové bakelitové, něčeho, ale to je úplný shit, úplný prostě zmetky, tak jsem tam dal tyhle ty čínské, které fungují. Co dále, jo, tady je originál, jak se říká u nás krutíruk, jo, plyn, prostě originál.
Jo, ty skliníkové díly se udělali aquablasting, pan si to přál. To má pěkné všechno. Jo. Houbny, všechny vlastně hliníky. Kryt zapalování ten není proto, protože jsou teď strašně moc velké vedra a chci, ať se to chladí, když ten motor má najete jenom přes 200 km. No a tak dále. Dobré, takže vlastně v rychlosti to je všechno. Jo. Musím končit, protože tady v tom lese tady je to jak na závodní dráze, plno lidí. Se podíváme znovu na bunkr. Jo. Bunkrář určitě ví, který to je bunkr. Jo. No a máme tam teď další vlastně motorku, Československá armáda i se sajdou, ta se dělá všechno. No tam máš nějaké kačko, to ještě zajímavé s tím kačkem, no a tak dále. Dobře, tak se mějte, ahoj.